Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude úplně jiné než videa, která jsem natáčela v minulosti. Už dlouho se zajímám o opravdové zločiny a nevyřešené záhady. Čtu knížky, různé články na internetu, koukám na filmy, na seriály s touto tématikou a proto jsem se rozhodla, že bych to mohla předávat dál. A to právě vám tady na YouTube. V dnešním videu vám povím o oficiálně, tedy ze strany policie, uzavřeném a vyřešeném případu mladé ženy. Nicméně se nad tímto případem stále vznáší spousta nezodpovězených otázek, ale pojďme postupně. Elisa Lam se narodila v kanadském Vancouveru 30. dubna 1991 rodičům Jině a Davidovi. Už od jejich školních let všichni v jejím okolí o ní tvrdili, že je to rozumná, klidná, laskavá dívka. Dokonce pomáhala pravidelně v místní komunitě jako dobrovolník a jeden jejich spolužák ze střední uvedl, že je to jeden z nejhodnějších lidí, které znal a vždy se snažila pomoct ostatním lidem. Když jí bylo 21 let, tak byla přijata na University of British Columbia ve Vancouveru, ale také u ní byla diagnostikována bipolární porucha, o které vám později ještě něco povím, a také jí byly na tuto poruchu předepsány léky. Nicméně Elisa i navzdory tomu nenechala tuto chorobu, aby ji nějakým způsobem definovala nebo omezovala. Podle jejich příspěvků na blogu, který si vedla, bylo vidět, že tuto chorobu přijímá s jakýmsi ironickým humorem a je plná optimismu. Také milovala módu a umění a velice aktivně se zajímala o svět kolem sebe. 22. ledna 2013, tedy krátce po tom, co byla přijata na univerzitu, nasedá Elisa do letadla do San Diega, aby tak zahájila něco, co mělo být jejím takovým malým únikem od studií. Podle všeho byla v této době velice šťastná a plná optimismu. Dokonce i když se ztratila na letišti a zmeškala navazující let, tak se tímto nenechala nějak rozhodit a přijímala to s optimismem. Protože Elisa trpěla bipolární poruchou, tak samozřejmě její rodina měla obavy o to, že prostě bude cestovat tak dlouho sama, ale Elisa byla rozhodnuta, že to zvládne a jako kompromis slíbila svým rodičům, že se s nimi každý den spojí, aby jim dala vědět, že je v pořádku. Každý den jim také tvrdila, že je šťastná, že si cestu užívá, a což potvrzují i příspěvky na jejím blogu z této doby. Po týdnu v San Diegu 29. ledna 2013 se Elisa přesunuje vlakem ze San Diega do Los Angeles, kde se na 3 noci ubytovává v hotelu Cecil. Tento hotel neměl zrovna dobrou pověst, dokonce jedna žena v recenzi z roku 2011 uvedla, že jí v koupelně někdo větračkama šmíroval z vedlejší koupelny a ani ta čtvrť, ve které se hotel nacházel, nebyla nějak valná. Podle všeho se tam pohybovalo docela dost velké množství lidí bezdomova a tak nějak obecně dost pochybných existencí. Ovšem, já si dokážu představit, že Elisa jako mladá studentka neměla úplně velký rozpočet na tohle svoji dobrodružnou cestu, takže si dokážu představit, proč se ubytovala právě v tomhle hotelu. 31. ledna byla Elisa naposledy spatřena hotelovým zaměstnancem. Následující den 1. února se měla z hotelu odhlásit, aby pak pokračovala ve své cestě do Santa Cruz. Nicméně, když tak neučinila, tak hotelový personál zalarmoval policii. Ta následně prohledala prostory hotelu, ale po Elise nebyly žádné stopy. Následně pak 6. února policie vydává zprávu o pohřešované osobě. 14. února, tedy 2 týdny po Elisině zmizení, policie vydává záznam bezpečnostních kamer z hotelového výtahu, který byl pořízen 1. února krátce po půlnoci. Z videa se stal docela hit internetu, což samozřejmě přidalo velkou pozornost k tomuto případu. Video má asi 3 minuty a řeknu vám, že je docela děsivý a fakt zvláštní. Video si můžete pustit tady na YouTube, já vám dám odkaz do popisku videa, kdybyste měli zájem a můžete posoudit sami. Na videu je vidět Elisa, jak vchází do výtahu, mačká tlačítka hned pro několik pater, následně se vychází na chodbu, rozhlíží se na obě strany, stoupá si do rohu výtahu, jako by se před někým schovávala, dělá různá gesta rukama a následně výtah úplně opouští. No, přiznám se, že jsem neměla úplně dobrý pocit, když jsem se na to video dívala. Přinejmenším je to hodně zvláštní chování.
19. února 2013 si jeden z ubytovaných párů stěžoval zaměstnanci hotelu ohledně vody. Stěžovali si, že jim z kohoutku teče černá voda, která ne moc dobře voní a chutná. Já vím, já to taky nechápu, kdo ochutná vodu, která je černá a smrdí, ale i tací jsou mezi námi. Nicméně po téhle stížnosti zaměstnanci odešli na střechu zkontrolovat nádrže s vodou. Jenom tak pro info, tyhle vodní nádrže s vodou jsou v Americe docela běžná věc. Nejsem žádný odborník, takže doufám, že nebudu z jako úplně debil. Nicméně, co jsem si tak přečetla, tak se tyhle nádrže používají u budov, které mají více jak 6 pater, je to kvůli slabému tlaku vody. To vodní potrubí jednoduše nedokáže vytlačit tu vodu až dál než do 6. patra, takže proto se tam dávají ty vodní nádrže. Na střeše tohoto hotelu byly celkem 4 nádrže a právě v jedné z nich bylo nalezeno nahé lidské tělo a po přezkoumání bylo potvrzeno, že je to tělo Ellisy Lam. Výkon nádrže, ve které našli Ellisino tělo, nebylo nějak zajištěné a spolu s jejím tělem bylo v nádrži nalezeno ještě její oblečení a boty, ještě spolu s hotelovou kartou a hodinkami. 21. února 2013 byla provedena pitva, nicméně její výsledky byly zveřejněny až za několik měsíců, tedy až v červnu. Zvláštní ovšem je, že 15. června doktoři označili Ellisinu smrt jako nehodu, ale o 3 dny později, 18. června, to změnili a uvedli, že příčina smrti nemůže být blíže specifikována a následně 19. června to změnili ještě jednou, znovu na nehodu. Což mě jako lajkovi přijde hodně zvláštní, ale asi je to normální. Nicméně žádné důkazy vraždy nebyly nalezeny a ani není známo, zda byla Ellisa znásilněna, respektive ani nebyly zveřejněny nějaké informace o tom, že byl proveden nějaký test nebo vyšetření. Pitevní zpráva také uvedla, že Ellisa v době své smrti brala hned několik druhů léků kvůli své bipolární poruše, což potvrzuje její sestra. V játrech bylo také nalezeno velmi malé množství alkoholu. Takže policie oficiálně uzavřela tento případ jako nehodu s následkem utonutí. Nicméně je tady spoustu věcí, které ani policie nedokáže vysvětlit, objasnit a samozřejmě tu spousta otázek, které nikdo nedokáže zodpovědět. Takže samozřejmě Ellisina smrt je opředena hned několika teoriemi. Mnoho lidí si Ellisinu smrt spojuje s hororovým filmem Temné vody z roku 2005. V tomto filmu bylo nalezeno tělo mladé ženy také ve střešní nádrži na vodu, poté co byl v budově vytopen jeden byt. Bizarně, v den Ellisina zmizení si jeden z dlouhodobých obyvatel hotelu stěžoval na velký hluk ze 4. patra a také byla nahlášena vytopená podlaha. Přestože neexistují žádné důkazy, které by tyto souvislosti spojovaly s Ellisinou smrtí, podobnost s tímto filmem jaksi přidává celému případu na záhadnosti, možná i děsivosti. Jedna z nejpopulárnějších teorií a zároveň asi to nejdivnější, co jsem kdy slyšela, je to, že Ellisa údajně měla hrát takzvanou elevator game, tedy výtahovou hru. Podle všeho se jedná o jakýsi paranormální rituál pocházející z Koreji s cílem dosáhnout jakési jiné dimenze, kde se nenachází nic jiného, jenom ten hráč samotný. Tato teorie vychází ze skutečnosti, že po celém světě se objevilo hned několik neobjasněných smrtí, jejichž oběti byly také nalezeny ve střešních nádržích na vodu. Podle všeho tuhle hru máte hrát sami a v budově, která má minimálně 10 pater a samozřejmě i výtah. Poté, co navštívíte několik pater v určitém pořadí, by k vám údajně měla přistoupit jakási tajemná žena, ale vy na ní nesmíte mluvit, nesmíte se na ní ani podívat. Pokud tak učiníte, tak se říká, že už nikdy nic víc neuvidíte. Asi vás vezme do pekla. Každopádně, podle lidí, kteří údajně tuhle hru dokončili a vyskytli se v té nové dimenzi,
Tahle dimenze vypadá podobně jako náš reálný svět, nejdou tam žádná světla, je tam tma, pouze v dálce je vidět červený kříž. Někteří lidé tvrdí, že Elisa právě tuto hru hrála. I na záznamu z výtahu je vidět, že mačká několik tlačítek pro několik pater. Nicméně podle všeho se tahle hra hraje pouze v 10 patrech, kdežto Elisa se nacházela ve 14. patře, které se v této hře vůbec nevyskytuje. A také podle záznamu z výtahu je vidět, že Elisa nepostupuje podle pravidel této hry, což tuto teorii samozřejmě vylučuje. Nicméně, když už jsem zmínila to 14. patro, tak u něj ještě chvíli zůstaneme. Od roku 1984 do roku 1985 právě v tomto patře tohoto hotelu bydlel Richard Ramirez, nechvalně známý americký sériový vrah, také známý pod jménem Noční stalker. Během tohoto roku měl údajně znásilnit a zabít asi tucet lidí a hotel přitom používat jako svou základnu. Také to měl být údajně satanista a dělat různé rituály právě na střeše hotelu. Někteří lidé tvrdí, že na záznamu z výtahu také vidí jakýsi stín vcházet do výtahu a údajně to měl být Richard Ramirez, který vraždou Elisy pokračoval ve svém krvavém díle ze záhrobí. Každopádně, tahle teorie se dá velmi snadno vyvrátit, a to tím, že v době Elisiny smrti byl Richard Ramirez stále naživu. Elisa zmizela 1. února 2013 a Richard Ramirez zemřel ve vězení o něco později téhož roku 7. června. Další možností je, že Elisa spáchala sebevraždu, což by dávalo smysl, pokud vezmeme v potaz její bipolární poruchu. Bipolární porucha je vážné psychické onemocnění, které se projevuje prudkými změnami nálad. Na tuto chorobu neexistuje léčba, takže jsou pacienti celoživotně odkázáni na braní léků tlumící příznaky, což byl i Elisin případ. U pacientů trpící bipolární poruchou se střídají 2 fáze, mánie a deprese. Během fáze bipolární mánie zažívá nemocný pocit absolutního štěstí, je nepřirozeně energický, ztrácí potřebu spánku. Pocit euforie může přerůst až do megalomanských bludů, kdy má nemocný pocit, že zvládne cokoliv na světě. Dalšími projevy mánie jsou například ztráta sociálních zábran, nepřiměřeně vysoké sebevědomí, riskantní jednání, například rychlá jízda autem, nadměrně utrácení peněz, sexuální promiskuita, podrážděnost, výbušnost, zrychlené myšlenkové pochody, nemocný realizuje další nápad, aniž by dokončil ten předchozí, pacient mluví rychle a nesrozumitelně, během bipolární mánie hrozí také vyčerpání organismu a následná smrt. Druhá fáze bipolární deprese většinou začíná pomalu a rozvíjí se velice pozvolna. Nemocný zpočátku bojuje s velkou únavou a špatnou náladou, ale během následujících dnů a týdnů se dostává do těžké deprese. Pro tuto fázi jsou také typické myšlenky na sebevraždu nebo dokonce pokusy o ní. Obvyklými příznaky bipolární deprese jsou nechuť do života, pocit méněcennosti, ztráta zájmu o koníčky, sebeobviňování, pláč bez příčiny, výbuchy vzteku, podrážděnost, neschopnost vyjádřit své potřeby a sebepoškozování. Takže ano, je docela možné, že Elisina bipolární porucha ji dovedla až k sebevraždě, přestože Elisa k tomu nikdy v minulosti neměla sklony, že by se snad sebepoškozovala nebo mluvila o sebevraždě. Hodně lidí také z jejího okolí uvádí, že v době, kdy odjížděla na tuto cestu, byla plná optimismu a naděje do budoucna. Toxikologická zpráva z její pitvy potvrzuje, že Elisa skutečně byla na několika druzích léků a odborníci potvrzují, že ta kombinace byla správně stanovena. Nicméně, krevní testy potvrdily, že ano, Elisa sice skutečně brala některé své léky, včetně antidepresiv, nicméně už po nějakou dobu neužívala předepsaná antipsychotika, která měly právě vyrovnat používání antidepresiv. Nejsem vůbec žádný odborník na tohle, říkám pouze, co jsem se dočetla. Nicméně studie potvrzují, že právě tohle může vést k většímu výskytu manických stavů u pacientů trpící bipolární poruchou. Těžká mánie může vést i k výskytu halucinací, bludů a paranoji, což by částečně vysvětlovalo Elisino chování ze záznamu bezpečnostních kamer z toho výtahu.
Ovšem je tu hned několik faktů, které sebevraždu tak trochu vyvrací. V první řadě je tu otázka, jak se vůbec Elisa dostala na střechu. Přístup na střechu má pouze hotelový personál, dveře na střechu jsou zamčené a k jejich otevření je třeba klíč a přístupový kód. Dalším faktem je, že otevřít víko té vodní nádrže by pro dívku jako Elisa nebylo zrovna jednoduché. Takže pokud by se Elisa dostala do nějakého manického stavu, který by ji dohnal ke spáchání sebevraždy a nějakým způsobem by se jí povedlo dostat na střechu, proč by zápasila s těžkým víkem té nádrže, aby se mohla utopit, když by mohla jednoduše skočit z té střechy dolů? Na jím oblečení byl také nalezen prášek připomínající písek, který se nacházel právě na té střeše, což by znamenalo, pokud bychom tady mluvili o sebevraždě, že by Elisa došla na střechu, svlékla by si všechno své oblečení, na tu střechu by si ho položila, aby se na něj mohl dostat ten písek. Pak by to oblečení vzala, otevřela by víko nádrže, hodila by tam oblečení, skočila za ním. Pak je to taky fakt, že když Elisino tělo našli, tak víko té nádrže bylo zavřené. Ta nádrž navíc nebyla plná, což by znamenalo, že Elisa by se musela nějakým způsobem přidržet okraje toho otvoru, aby to víko za sebou mohla zavřít. A pak spadnout do té vody a utopit se. A můžete mi říct, proč by něco takového dělala? To nejsou věci, na kterými člověk úplně uvažuje, pokud se spáchat sebevraždu. Ne? Od teorie se na chvíli přesuneme k faktům. Faktem totiž je, že v době Elisiny smrti byli v hotelu ubytování hned 3 registrovaní sexuální delikventi. 3 registrovaní sexuální delikventi v jednom hotelu. Také bylo celkem obecně známo, že ta čtvrť kolem hotelu je plná pochybných existencí. Hotel samotný navíc nedlouho před Elisinou smrtí dostal nové vedení, které se snažilo trochu změnit způsob, jakým byl hotel veden. Probíhaly různé renovace a změny marketingových strategií, aby hotel působil moderněji. Což se samozřejmě moc nezamlouvalo některým dlouhodobým obyvatelům, protože se báli, že se zvednou ceny nájemného a oni tak budou nuceni se vystěhovat. Jedním z těchto dlouhodobě ubytovaných byl i Elvin Taylor, registrovaný sexuální delikvent, který v době Elisiny smrti v hotelu bydlel už 26 let, ještě spolu se svým adoptivním synem Aidenem. Proti obou bylo také v minulosti již jednou vzneseno obvinění z napadení. Po smrti Elisy dělal Elvin rozhovor pro CNN, kde byl hrozně ochotný vypovídat, jak byla v hotelu po této události strašná pitná voda. Podle všeho byla čištěna chlorem, což vedlo některé obyvatele hotelu, aby se vystěhovali. Přestože Elvin tak obstojně tuto celou událost kritizoval, přesto se rozhodl v hotelu i nadále zůstat. A nebyl jediný. Hosté z celkem 27 hotelů se po této události přestěhovali do jiných hotelů, nicméně 11 pokojů zůstalo i nadále obsazených. Já teda nevím jak vy, ale pro mě osobně je tohle celkem jasný motiv vraždy. Ne? Ne? Vražda mladé studentky, jejíž tělo se pak více než 2 týdny rozkládá v zásobě pitné vody. Něco takového si myslím, že dokáže nenávratně poškodit pověst hotelu a tak zkazit jakýkoliv snahy o modernizaci hotelu nebo zlepšení finanční situace a tedy i zvýšení cen nájemného. Což samozřejmě hraje do karet těm, kteří tam byli dlouhodobě ubytovaní. To ovšem není všechno. Je tu ještě jeden takový malý detail a to, že záznam z bezpečnostní kamery z toho výtahu, který policie zveřejnila, byl upravený. Podle všeho byl trochu zpomalený a dokonce tam celá 1 minuta záznamu chyběla. Na tom videu je totiž v dolním rohu časová známka a je vidět, že když Elisa vystoupila z výtahu, tak záznam skočil o minutu dopředu a následovalo hned několika sekundových skoků. A právě tohle, to, že ten záznam byl upraven, mi prostě fakt nejde do hlavy. Byl na tom záznamu někdo jiný, mimo Elisy? Kdo to video upravil?
Video z výtahu není jediné video, které policie podcenila. Podle jednoho z vyšetřovatelů byla Elisa spatřena ještě na jednom záznamu z bezpečnostních kamer, který byl pořízen ještě předtím z výtahu. Na tomto záznamu je vidět, jak Elisa vchází do hotelu s dalšími 2 neznámými muži. Ti jí podle všeho měli dát jakousi krabici, ona si ji od nich vzala, nastoupila do výtahu a nikdo z nich není na žádném jiném záznamu z bezpečnostních kamer už spatřen. Žádné jiné informace ohledně těch 2 mužů nebo toho, co bylo v té krabici, nebylo veřejnosti sděleno. A to je prostě fakt podezřelý. Pokud se znovu podíváte na to video z výtahu, Elisa je vidět, jak nastoupí do výtahu, zmačkne ta tlačítka, ovšem ty dveře se nezavřou, výtah neodjede. A to je divný, ne? Po chvíli Elisa se dívá na tu chodbu, rozhlíží se a v zápětí se schovává do rohu výtahu. Viděla někoho na té chodbě? Někoho, kdo, já nevím, třeba zvenku zmačknul tlačítko toho výtahu, aby se dveře nezavřely a výtah neodjel a Elisa tak zůstala na tom patře? K záznamům z kamer měl přístup pouze hotelový personál. Ale kdo by to video upravoval a riskoval tak, že na to policie přijde a oni se tak stanou podezřelým? Protože policie na to musela přijít, že s tím videem bylo manipulováno právě díky té časové známce. Vyřešili to? Vyšetřili to? Nebo se snaží policie krýt někoho, kdo na tom záznamu byl vidět? A nebo to byla právě policie, kdo to video upravil a proto jim trvalo celé 2 týdny, než to video zveřejnili? Tolik otázek a žádná odpověď. Myslím si, že ať už se stalo cokoliv, tak prostě policie neodvedla svoji práci pořádně. Nad tímhle případem se znáší tolik nezodpovězených otázek, což by podle mě u správně vyšetřených případů být nemělo. Myslím si, že jakmile policie zjistila, že Elisa trpěla bipolární poruchou, tak jim přišlo nejjednodušší její smrt svést právě na tohle onemocnění. Ovšem už neřešili, že podle příspěvků, které Elisa před svou smrtí zveřejňovala na internetu, byla v tu dobu plná optimismu a naděje do budoucna. Dokonce v LA Elisa před svou smrtí navštívila knihkupectví. Ironicky se tohle knihkupectví jmenovalo The Last Bookstore, tedy poslední knihkupectví. Majitelka tohoto obchodu si vzpomíná, že s Elisou mluvila. Elisa v obchodě kupovala dárky pro svou rodinu a přátele ve Vancouveru. Dokonce vyjádřila obavu, zda se jí to všechno vejde do kufru. Nicméně to vypovídá o tom, že prostě Elisa měla v plánu se domů vrátit a znovu se setkat se svou rodinou a přáteli. Ale OK, já jsem schopná přijmout fakt, že Elisa se kvůli špatné kombinaci svých léků dostala do nějakého manického stavu, který by ji donutil spáchat sebevraždu. OK, řekněme, že Elisa spáchala sebevraždu, přestože je tady prostě spousta věcí, které tomu nenasvědčují nebo jsou prostě v rozporu s tím. Nicméně, pokud tady Elisa spáchala sebevraždu, proč bylo to video upraveno? To prostě nedává smysl, ať už se na to díváte z jakýhokoliv úhlu. Nicméně, tohle je ode mě dneska všechno. Určitě mi dejte do komentářů vědět, co si myslíte, že se Elise opravdu stalo. Pojďme o tom diskutovat. Neříkám, že to vyřešíme, ale jak se říká, víc hlav, víc ví. Mějte se krásně, dávejte na sebe tam venku pozor, buďte opatrní a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Čaute.